Dobrý den, vítáme všechny na slavnostech města, které před okamžikem začaly. Budou probíhat vlastně až do dneška, do odpoledních hodin. Navazuje na to i další sportovní program, který je ve sportovním areálu. Jsme rádi, že se v tom zúčastní vlastně všechny naše spolky a různé skupiny, které tady máme. Ten program je pestrý a domníváme se samozřejmě, že teď začínáme, že přijde jako každý rok hodně lidí, protože počasí nám přeje. Teprve jsme začali, já jsem hrozně rád, že už se dostavilo i publikum a možná to je i tím, že právě hned v úvodu tradičně na desenských slavnostech hraje také dechovka Desanka, protože dechovka ta patří rozhodně ke každým obecním slavnostem a Desanka to dělá úplně skvěle. Jsme v Rydlově Vile v Desné, kde se nachází moje výstava obrazů. Je to prodejní výstava, která potrvá do konce října. Chtěl bych vás pozvat a těším se, že přijdete, že se to bude líbit nějak a přeji vám krásný kulturní zážitek. Tentokrát mám zde obrazy z celé svojí tvorby. Zde například na hlavní stěně jsou Jizerské hory a Krkonoše, moje oblíbená témata. Zvláště vodopády, které rád maluji. Zde na druhé stěně jsou mystické obrazy, pár mystických obrazů, které jsou tvořeny kombinovanými technikami. Mám tu také obrazy na téma hudba, jelikož jsem se sám nikdy nenaučil na žádný hudební nástroj, ale moc se mě to líbí, tak jsem začal malovat trošku ty hudební, jako náměty hudební. A také mám tu obrazy z Prahy, z pražských uliček a zátěží, protože miluju Prahu, tak taky toto by tady nemělo chybět. Obrazy, hodně lidí se mě ptá, jak dlouho to trvá například. Tou technikou, kterou já maluji, není to jako a la prima najednou, že to člověk namaluje, ale je to postupné vrstvení barvy, takže jeden obrázek trvá někdy až 2 měsíce. Je to a v hodinách, kdyby se to dalo, tak to je okolo 50 hodin některý obrázky, některé i víc, některé i méně, záleží podle velikosti a námětu. Co to tady máme k vidění, je to už tradiční výstava? Kromě tradiční výstavy obrazů, tady je každoročně výstava kronik, jak kronik města, tak kronik školních a pamětních knih Rydlovy Vily, protože když jsme to jeden rok neudělali, tak si návštěvníci stěžovali, spíš jim to bylo líto, tak od té doby to děláme každoročně, takže je to vlastně totéž, co bylo loni a co bylo předloni, protože předloni tu byly noviny a ty takový úspěch neměly. Takže tu jsou kroniky, tady se dají najít kroniky školy, tadyhle v té řadě jsou všechny kroniky města od toho roku 45, tak jak tady jsou. A tam na tom stolečku chytrým, co oddávají u něj, tak tam jsem dala ty věci, které se týkají Rydlovy Vily. Tamhle v rohu, když se tam půjdeme podívat, tady do rohu jsme umístili kroje, nebo víceméně návrhy krojů Desné a návrhy na vlajku a na znak. To probíhalo někdy za starostování pana Pětera, se tyhle ty věci dělaly a ty kroje jsou vystavené v té úvodní místnosti, jak se sem vchází. A teď tu mám novinku, protože se mně podařilo získat dvě kroniky oddílu školního, jmenovali se Lišáčci, tehdy nebo Lišáci, a byl to turistický oddíl. Takže tyhle ty dvě knížky pamětní tady jsou poprvé, jinak všechno ostatní už teda měli možnost si lidé prohlédnout. Now.
českých turistů v Desné společně s ochotnickým spolkem Vojan si připravili takovou krátkou trasu. Vede vlastně po naučné stezce po stopách rodiny Rýdlů, kolem Rýdlovy hrobky. Je to krátký okruh se 4 kontrolami, kde budou úkoly pro děti i dospělé. Je to i s tajenkou, takže na konci budou vlastně účastníci hádat tajenku a dostanou od nás pamětní list. Na všech stanovištích jsou členové divadelního spolku Vojan v dobových kostýmech a představují členy rodiny Rýdlů, takže vlastně se seznámíte i s historií tady sklářství v okolí. S tou po stopách Rýdlů, sklářského rodu Rýdlů. A my jsme tady za školní třídu, já jsem paní učitelka a toto jsou moje děti, moje žákyně a můj žák. Vinčuju pěkné dopoledne, já jsem zakladatel sklářského rodu zdejšího v Desné a jmenuji se Josef Rýdl. Též přeji hezký den, toto je můj otec, já jsem jeho syn Wilhelm Rýdl a toto je moje choť. Já jsem nechal tady v Desné vybudovat, vystavět právě Rýdlovu hrobku. Vítám nás na místě mého posledního odpočinku. Je to rodinná hrobka, kterou postavil můj syn Wilhelm, kde rod Rýdlů dlouhá léta měl uložené svoje ostatky. Bohužel došlo k tomu, že v roce 62 byly zdejší prostory pod zemí vyrabovány a potom se celý rod lídrů zasloužil o to, že ostatky byly buď uloženy v Polubném nebo převezeny do našeho nového sídla v Rakousku. Tak já jsem tady jako postava mladého skláře, tady dole ze skláren z Desné. V herectví jsem takovej nováček, protože divadelní spolek Desná mladá halus nabrala nové členy, takže začínám, no. Tak sport Desné samozřejmě patří dílnou součástí prostě v životě, k životu tady v té Desné. My se snažíme podporovat zejména teda sportování mládeže, to znamená tělovýchovná jednota, fotbalový oddíl, atletický oddíl a potom Jizerský klub lyžařů, kde teda jsou velice aktivní skokani. Snažíme se o to na každém kroku. Jsem rád, že právě oni přispívají k tomu, že se v městě něco děje a že ty akce jsou hodně navštěvovány. V rámci desenských slavností dneska tady máme 3 zápasy krajského přeboru Severočeského kraje. Starší žáci zatím jsou v tabulce druhý jenom v skóre s plným počtem bodů. Mladší žáci jsou v tabulce na tom také dobře, jsou na druhém místě za 1 remízu a jinak všechno ostatní měli vítězství. Dneska doufáme, že proti Jablonci si na vítězství opět sahneme. Ano, že si předvádí Plazení, krásně. Je to fenka německého Očáka. Aport! My jsme klub svých sportů, který je založený při základní kinologické organizaci, takže jsme registrovaný spolek a vlastně naši psi jsou členy té organizace a v tom případě i mohou být při zkouškách začlenění do zkoušek nebo do chovnosti, takže jsou pak uchovnění díky tomu, že splnili výkonnostní zkoušky. Co měl divák možnost vidět dneska tady? No, takovou malou ukázku poslušnosti. Tahle poslušnost bývá i vlastně jednou z disciplín při zkouškách, při těch základních zkouškách, kterou absolvuje většinou pes jako základní, jako první. A to byla chůze u nohy, odložení. To je jeden z nejtěžších cviků, který psi jako zvládají velice dobře, když jsou dobře cvičeni. Proto je nutný tady to cvičit pod dozorem zkušených psovodů. Už i Jesse ví, že to je ten cvičák, který ho bude teďka muset spacifikovat. Letošní slavnosti města tak jako každoročně pořádá kulturní středisko ve spolupráci s místním hospodářstvím. I tady ženy z úřadu nám pečou koláče, takže jim taky patří dík a samozřejmě díky stánkařům tady máme takové malé tržiště, kde si většinou můžou návštěvníci koupit tradiční nějaký místní výrobky. A co se týká programu? Držíme se myšlenky, že se tu mají možnost prezentovat místní spolky, sdružení a
umělci a myslím si, že se nám to docela daří a každoročně slavnosti jsou takovým hezkým podzimním zpestřením. My jsme ze Zlatý Olešnice, já mám irského koba a ona má haflinga. Maginka, tohle je Maginka, je 14 let a tohle je Danisek, a, nebo již je 16? Tak 16 a tohle je Danisek a je mu 18. Jsme ze stáje Staj Novák. My jsme na slavnosti Destné a jsme v Jizerských horách a kdo chce, tak se může svíst na konicích. Desná disponuje objektem, jako je Rýdlova vila, který samozřejmě na sebe stahuje pozornost, má zahradu a tu zahradu rádi prostě využíváme k těmto akcím a myslím si, že je tady v centru a že je prostě vhodná k pořádání takovýchto akcí. Rýdlova vila je samozřejmě památkový objekt, je to takový kleno Desný a my víme, že prostě už vyžaduje větší investice, opravy. To znamená, chtěli bychom začít střechou, potom je potřeba vyměnit okna a udělat fasádu. To jsou tři základní věci. A chceme o to žádat prostřednictvím norských fondů, hledáme teď momentálně partnera, nevíme 100%, jestli se nám ho podaří najít, ale děláme pro to maximum. A s tím souvisí samozřejmě i potom úprava interiéru, tak aby jsme mohli tam udělat nějaké audiovizuální sály a trošku víc to zatraktivnit pro turisty. Takže to je takový ten nejbližší plán, ale samozřejmě bude to rozložený do několika let a bude to vyžadovat větší investice. Já jsem z Rýdlovy Vily, z informačního centra, a prodáváme tady turistům a zájemcům z Desné některé upomínkové předměty. Máme tady dva druhy magnetek. Magnetky z Rýdlovy Vily a potom tyhle ty dřevěné, které jsou teda moc, moc povedené. Máme tady klíčenky s Rýdlovou vilou a zase turistické magnetky. Máme tady potom z keramiky, máme tady na památku srdíčko Desné, zvonky, velké zvonky a malé zvonky se znakem Desné a máme tady taky píšťalky. Samozřejmě prodáváme taky, nabízíme slosovatelnou vstupenku, který bude se slosovat v 17 hodin a hlavní výhra je let balonem. Každým dnem nejraději metamorfózuju. Vypravili jsme se do daleka, byli jsme v Jablonci, byli jsme v německém Malšvic, tam na nás přišlo asi 15 lidí, ale máme díky tomu tři písničky v lužicko-srbském jazyce, což je jazyk, který ani ty Němci tam neumějí většinou, ale bylo to dobrý, si myslím. No. A minulý týden to bylo v Jablonci, to byla poutní mše jabloneckého starokatolického kostela. To se mi docela líbilo, protože ze začátku to vypadalo teda na přesilovku, ale nakonec tam bylo docela dost lidí a jo, velký varhany, malý varhany, teď tam byly, kolik tam bylo, jedna fléta, jedna fléta, ale byla tam trubka, byl tam fagot, bylo tam kolik, 1, 2, 3, 4, 5 zpěvaček, fakt kytara tam byla, bylo to fakt pěkně bohatý. A Zuzka, protože opravuje, tak ona to ví lépe. Zuzko, ale já jsem o poutním ši už mluvil, takže zkus zase o něčem jiným. Dobře, to znamená, my jsme v minulém roce udělali koncert třeba adventní a udělali jsme ho jako dvoukoncert. To znamená, že jsme navštívili starokatolický kostel jak tady v Desné, tak v Jablonci, protože máme spolupráci s panem farářem Koláčkem, která se nám zdárně rozvíjí, to bych řekla. A na slavnostech města Desné hrajeme pravidelně, pokud nám zdraví dovolí. A jinak jsme letos se posílili. Já bych chtěla říct, že dnešní koncert byl výjimečný i pro osazenstvo našeho souboru, protože jsme měli dva nový členy. Dva, co ještě s námi nehráli. To byla nová zpěvačka,
A pak byl sám skladatel, který si zahrál na housle. To bylo krásný. Ale tam musím dodat, že skladatel tady byl inkognito. A když jsem se ho na konci ptal, jestli ho můžu představit, tak říkal, že radši ne. Ježíš, tak to vystřihněme. Hraje se nám hezky, mně se hraje, Aničce se zpívá. Jo. Já hraju na housle a Anička zpívá. A jak jste dlouho? Já jsem letos, no měsíc, no. A já jsem trochu díl, ale nepočítám to, ale jsou to asi 2, 3, 4 měsíce. Tak co vy a škola na slavnostech v Desné? No tak naše škola se pravidelně slavnostní zúčastňuje. Myslím si, že to vlastně patří k tomu k životu města, aby ta škola se do toho života nějakým způsobem zapojila. Takže jsme vždycky rádi, že tady se můžeme ukázat. V letošním roce vystupují dívky z 8. třídy s panem učitelem Ladislavem Ohrabkou, který je doprovází na kytaru a zároveň je to učitel hudební výchovy. Jak je to s kapelou Severák, co rok dal a vzal, jak to vypadá? No, tak se tam si jdeme zahrát a jako, abych řekl, je to furt stejný. My už takový jsme to trošku starší, ale už jako trénujeme, ale ne tolik, jenom tak běžně. A na ty slavnosti jsme se těšili, počasí nám docela vyšlo, tak je to v pohodě. No. Letošní rok jsem tady hrál se skupinou Handl, která má kořeny tady v našem kraji v Jablonci, ale dneska se hlásí k Praze, protože máme 3 členy z Prahy. Já jsem z Tanvaldu a kolega houslista je z Nové Baky. A co všechno hrajete? Tak v našem repertoáru jsou skladby z oblasti bluegrassu, protože to je stěžení pro ty naše nástroje, muzika. A hrajeme většinou s českými texty vlastní, které si píšeme a jsou to převzaté skladby.
ale někdy i máme i vlastní písničky. Už začínáme se posouvat k vlastní tvorbě také samozřejmě po těch letech. A co jste říkají na publikum? Publikum je tady perfektní. Letos přálo počasí, takže hodně lidí, o to líp, protože když se sejdou lidi, tak je vždycky akce pěkná a vydaří se. Takže jsme rádi, že jsme hráli tady pro plnou louku nebo plný ten areál a to je vždycky super i pro kapelu. Dobrý zvuk tady byl taky dneska. Nechodí, je to kapesní atlas hub, k tomu naprosto exkluzivní houbařský noží. Pěkně to zkontrolujeme, gratulujeme. Užijte si cenu, chodíte na houby? Chodím, každý rok. Každý rok jednou. Tak to je dobře, to se bude hodit. 73, růžová. Tak, výborně, cené tady, ale jenom v případě, když nám slečna řekne, jak se jmenuje. Anička Millerová. Anička Millerová, no, to je nějaký holport, jo? Ne, nemáš v tom náhodou, Jaro, něco? Ne, ne. Dobře, tak gratulujeme. Tak, Aničko, nedívej se tam. Koukej se na mě, tak, výborně, zaloftám. A jeden lístek nám vytáhni. Tak, výborně, děkujeme. Tak, umíš čísla? Ještě ne, možná jo. Umíš čísla? Zvládneme to? Moc ne, tak dobře, tak my to dáme dohromady. Takže je to růžová 181. Já to takhle ukážu. Růžová 181, poletíte? Poletíte, poletíte! A nebo tady? 181 růžová. 182, to je úplně k ničemu. 7, 6, 4. No jo, my potřebujeme růžovou. A co to je? A tady! Růžová! 181 je tady. Naši hasiči poletějí do nebe. Úžasný. Jsou tady? Jsou tam dokonce dvě jízdenky pro dvě osoby. Tak si to užijte, Otiku. Už si letěl někdy balonem? Ne. Takže prvníčka. Já se pojím vejšek, já nepoletím. Musíš to vždy, jako bys toho to nedal. Teď tady všem slíbíš, že poletíš a jasná zpráva, musíš. Já jsem taky musel. Poletím. Všichni jste to slyšeli. Otiku, gratulujeme, cena je tady. Můžeme tleskat. Tak, teď tohle musíš uklidit. O to teď to musíš uklidit, jo? No, a než se připraví poslední hudební hosté, Svijanka Ládi Petříčka, tak bychom to také mohli tady, jak se odhlásit, poděkovat návštěvníkům stran města. Tak samozřejmě nestihnu všechny vyjmenovat, kterým bych chtěla poděkovat za spoluúčast a organizaci slavností, ale určitě dík patří turistům, klubu psích sportu a samozřejmě hasičům. Jsme vlastně na konci této akce, jsme už po losování po 17. hodině. Pro všechny musím mluvit starostu města, který chodí každý rok, ale ten rok bohužel nemohl přijít, protože má svatbu v rodině v nejbližším okruhu, takže se ten rok nemohl přijít, tak tě požádal, aby ho omluvil. A doufáme, že akce se teda lidem líbila, mně se osobně líbila moc. Chci poděkovat všem, kteří se tady účastnili, ten program tvořili, protože opravdu měl dobrou úroveň. A předpokládám, že teda i příští rok přijdou. Všechny chci pozvat i příští rok. A když jsem sám,